Myslím si, že velkou výzvou pro budoucnost je schopnost se soustředit na to, co prožívám a udržet na to pozornost. To, co je předmětem mého zkoumání, je prožitek a často docela příjemný prožitek. Děti vůbec nejsou zvyklé o něm přemýšlet, že se prostě na ten prožitek běžně nikdo neptá. Pak když to začnou vyjadřovat, tak jsou sami často překvapené vlastně, co všechno v sobě mají a co všechno lze říct, co všechno lze popsat. Největší satisfakce je, když mi dítě, s kterým jsem vedla třeba nějaký výzkumný rozhovor, řekne, tohle bylo strašně zajímavé, na to se mě nikdy nikdo neptal. Vést lidi k tomu reflektovat nad prožitky a nad tím, jak prožitky souvisí s myšlením a s dalším chováním. To si myslím, že je vlastně úplně jako na pozadí všeho, co dělám. Kdekoliv vidím nějakou tvůrčí činnost u lidí mladších než jsem já, tak tam vidím to světlo a tu naději.